Tak jsem rád za to, že jsme vyhráli. Hráli jsme celkem dobře, ale nedá se říct, že nejlépe. Já jsem nehrál moc dobře. Musím pochválit kluky, že prostě jsme si pomáhali, měli jsme celkem dobrou obranu a nevraceli jsme se moc pod balon. A to je asi všechno. Já navážu na... Kluci buď hráli strašně rychle, že hráli jak dostihový koně tam a zpátky, což jim ubralo hodně sil v zápase. A když začali hrát pomaleně, tak zase hráli až moc pomalený basketbal. Že musíme najít někde rovnováhu mezi rychlostí a zpomalováním hry. No, takže bych prvně chtěl pogratulovat soupeři k výhře. Za mě jsme hráli jako dobře, líp jak ten minulý zápas, ale furt to nebylo našich 100%, co jsme hráli, a určitě bych chtěl zlepšit, určitě bychom měli zlepšit doskoky a hlavně převážení míče. Já souhlasím, taky gratuluju soupeři k vítězství. Myslím, že dneska nás potrápili na rozehře. Tam nás hlavně ze začátku vůbec nepouštěli k ničemu a bylo vidět vlastně, s čím máme asi největší problémy, jak řekl Míša, na doskoku, na rozehře. Takže jo, to je asi všechno.